Stalo se už samozřejmostí, že dopravní komunikace českých měst jsou posety různorodými instalacemi reklamních poutačů, z nichž mnohé nemají ani platné povolení a vznikly na černo. Přitom představují výrazné riziko z hlediska bezpečnosti provozu. Na tuto situaci nedokázala netečně přihlížet obecně prospěšná společnost Querulant.cz, která přes 10 let usiluje o nápravu a jejich regulaci. Právě existence tohoto LED billboardu stála u založení Querulanta. Jeden z těch základních cílů, kterými jsme si vytýčili, je odstranit právě tenhle ten billboard. Protože tenhle billboard je tady na tom místě už vlastně od půlky 90. let a nikdy nebyl legální. My se celých těch 10 let snažíme přesvědčit městskou část Praha 2, aby ho odstranila. A ona se neustále vymlouvá a říká, že neví, komu to patří a že neví, jakým způsobem mají doručit. Mně to přijde naprosto absurdní. Jako někdo za to kolektuje ty peníze. Ten někdo je k nalezení na adrese letnuselskymost.cz a dohledat ho, to přece pro Boha za tu dobu od 90. let není těžké. A nedosti na tom, tady se dělo spousta dalších věcí, ke kterým ty autority, které to mají na starosti, přihlížejí mlčky. Tak zaprvé, když se podíváme tady, tak tady je pás stromů. Tady ten pás stromů není. Támhle jsou dokonce nějaké vykácené. Proč to tak je? Je to tak s největší pravděpodobností proto, že billboardáři nechali tady tu zeleň vykácet. V souvislosti s tím, že když tady ráno stojí auta, je tady zácpa, tak aby řidiči dobře viděli na to, co se tady děje, aby prodávali to reklamní sdělení. Ono samozřejmě nejde jenom o ty billboardy nahoře, ono jde i o tu plachtu, že jo, která je níž a kde ty stromy stínily ještě jakoby víc, tak proto museli zmizet. Kdo je odstranil, my to nevíme. Městská část to samozřejmě taky neví. Ono vůbec to je častý jev, jako speciálně na jaře. Billboardáři nechají prostřihat tu městskou zeleň, aby bylo vidět na billboardy. My jsme jeden takový případ zadokumentovali loni. Tam došlo k poměrně velké devastaci zeleně a bylo to provedeno značně neodborně, takže ty stromy z největší pravděpodobností tak asi do 2 let uschnou. A to je ale přesně cíl, že jo. Uschnou, bude vidět na billboardy, už se nebudou muset prořezávat. Zeptali jsme se na městské části Praha 2, proč doposud neodstranila nelegální světelné reklamní zařízení. Bohužel v tuto chvíli nemáme jinou možnost, než postupovat opravdu podle stavebního zákona a vést ono řízení o odstranění stavby s konkrétním vlastníkem. Ta reklama se nachází na domu, který má svého vlastníka, ale nicméně tento vlastník není odpovědný za umístění té reklamy. A mohla byste teda alespoň říct, proč nemůžete to zařízení odstranit? Tak jak již bylo řečeno, podle stavebního zákona můžeme vést řízení o odstranění stavby s konkrétním vlastníkem, který momentálně není znám. Toto řízení o odstranění stavby pro reklamu v tuto chvíli stále běží, nicméně je komplikováno zejména skutečností, že není stavebnímu úřadu znám konkrétní vlastník. To znamená vlastník jak této stavby, tak potažmo i konkrétního reklamního zařízení. Stavební úřad tudíž činí v tuto chvíli veškeré možné kroky, které má ze zákona, aby stanovil tohoto vlastníka. Ke změně vlastníka došlo vlastně zpětně v mezidobí, kdy muselo dojít k přerušení tohoto řízení z důvodu toho, že tehdejší vlastník prostřednictvím společnosti v České republice, která ho zastupovala, tak podal žádost o dodatečné stavební povolení. To bylo v tom roce 2016. A o tom vlastně rozhodl stavební úřad tím rozhodnutím, že jej zamítl, kdy vlastník právě prostřednictvím toho zástupce využil zákonnou lhutu pro námitku, pro odvolání a o tom odvolání potom rozhodoval odvolací orgán magistrát hlavního města Prahy, který rozhodl na jaře roku 2018. Oslovili jsme magistrát města Prahy, aby nám sdělil, jak v daném případě rozhodl.
nám se pouze dostalo až další stupeň řízení, kdy jsme to dodatečné povolení odmítli. Právě to mezidobí s největší pravděpodobností došlo ke změně vlastníka, tudíž momentálně neexistuje žádná společnost v České republice, která by vlastníka zastupovala, a sám vlastník, který byl tehdy v zahraničí, tvrdí, že již vlastníkem není. Můžu se nějak zeptat na konkrétnější postup, jaký teda bude probíhat k zjištění toho nového vlastníka? Samozřejmě z taktických důvodů nebudeme určitě teď prozrazovat, které kroky to budou, ale opravdu využijeme všech zákonných prostředků, aby jsme toho vlastníka zjistili. Správní řád umožňuje zahájit řízení, vést řízení a dokonce i vydat rozhodnutí ve věci s neznámou osobou, v tom našem případě tedy s neznámým vlastníkem toho billboardu. A umožňuje to v paragrafu 46 odstavec 1, umožňuje zahájit řízení teda s neznámou osobou a jenom přikazuje v těchto případech doručovat jí veřejnou vyhláškou a ustanovit mu opatrovníka. Opatrovník by zvážil, jestli se proti němu odvolá. Pokud by se neodvolal, rozhodnutí by nabylo právní moci a poté by na jeho základě bylo možné provést správní exekuci. Jak je možné, že oni nejsou schopni ustanovit toho majitele v okamžiku, kdy tady visí reklama na majitele billboardu Letní Slezský most CZ? Zajímalo nás, kdo dané světelné zařízení provozuje a zda je možné si přes inzerované stránky objednat vlastní reklamní obsah. Já jsem se vás chtěla zeptat. Aha, jak ještě jednou? Big Media. Big Media, pardon. Omlouvám se. Prosím vás, já jsem tady na stránkách lednuselskýmost.cz a naše agentura bude připravovat PR pro jeden vznikající projekt muzikálový a já se chci zeptat, jaký by byly podmínky na pronájem té LED obrazovky tam nad tím domem, jak je to, to je podle mě ulice Boženy Němcové? Jo, Boženy Němcové. A zajímá vás pouze tahleta ledka, nebo by vás zajímaly třeba i jiný LED obrazovky? Zatím asi jenom tady tahle ledka. Dobře, a na jaký termín by to mělo být? Jak je ale možné, že je znám provozovatel reklamního zařízení, který ho oficiálně užívá, a stavebnímu úřadu se nedaří zjistit jeho vlastníka? Ten stavební úřad, jak jsem řekl, má k tomu nástroje, čili má dvě klíčové pravomoci. Pravomoc vyzvat nějakou osobu, aby se dostavila a vypovídala jako svědek. Má pravomoci předvolat, pokud na... má pravomoci předvolat a zároveň poté předvést, pokud se na předvolání nedostaví. Je to absurdní záležitost. Jako víte co, v některých případech dokáže být stát na podnikatele až velmi tvrdý, až na hranu zákona, až za ní vystřebá zajišťovací příkazy ministerstva financí. A v některých případech je benevolentní, že to opravdu dává důvodné podezření, že tam není něco v pořádku, že se tam jedná o korupci. Současná koalice se zabývá i možným vznikem jednotného stavebního úřadu. Je to pravděpodobně i jedna z možností, která by této situaci mohla ulehčit. My totiž vnímáme tu problematiku v tom, že těch institucí, které se na řešení problému podílí, je celá řada a k tomu nepřispívá ani ta složitá legislativa. Existuje zákon o pozemních komunikacích, ten stanovuje ochrannou zónu podél komunikací. My nové billboardy už několik let nepovolujeme a díky tomuto zákonu zasíláme výzvy, zakrýváme billboardy a naštěstí dochází k jejich postupnému odstraňování. U pozemních komunikací tak to je pouze několik desítek a v řadě případů skutečně ten proces už je tak rozběhlý, že ty billboardy jsou buď zakryté, a nebo dochází k jejich odstranění. Stačilo nám pouze projet dvě křižovatky, abychom napočítali desítky billboardů. Žádný z nich nebyl zakrytý. Proč vlastně bojujeme proti LED billboardů? Těch důvodů je celá řada. To, co vás napadne na prvním místě, je samozřejmě nebezpečnost. Když se řidič dívá na LED billboard nebo na jiný billboard, tak se nedívá na vozovku. A speciálně problém v tom umístění tohohle billboardu spočívá v tom, že je poměrně vysoko. A vy v okamžiku, kdy přenesete tu pozornost
do výšky, tak už v periferním vidění nevidíte vůbec nic. Když je ten billboard u silnice, tak v periferii ještě něco jako vidíte. Ale tady prostě vůbec nic. Zajímal nás názor představitele dopravní policie na rizika reklamních instalací. V okamžiku, kdy ten řidič se nevěnuje tomu řízení a sleduje ten reklamní poutáč, pak samozřejmě to může mít vliv na to, jeho rozhodování, to znamená, chce odbočovat, nebo před ním se vytvoří kolona, podívá se na ten reklamní poutáč a už je tam to riziko té dopravní nehody. Je potřeba si uvědomit, že v obci máme rychlost 50 km v hodině. Při rychlosti 50 km v hodině za jednu vteřinu ujede 15 metrů, což plus minus jsou tři parkující vozidla. Jestliže se podívá na nějaký reklamní poutač, ať už zde nebo někde jinde, mohlo by dojít ke střetu. A ta střetová rychlost v tomto případě by byla plná, bylo by to těch 50 km v hodině. Podezření na porušování zákonů existuje i u jiných světelných reklam, například v Radlické ulici. Tenhle billboard je tady touhle dobou už přes 10 let. A nedávno, na konci roku 2018, byl znovu povolen. Naprosto v rozporu se zákonem. To nejdůležitější, co mělo být dodrženo a co dodrženo nebylo, tak to bylo ustanovení platných pražských stavebních předpisů, že totiž nelze povolit billboard ve vzdálenosti kratší než 100 metrů od billboardů stávajících. A tam vzadu máme hned dva billboardy, které jsou rozhodně blíž, a tamhle máme billboard další, který je blíž než 100 metrů. Pro vůbec to místo, kde je umístěn ten billboard, tak to je strašně nebezpečná věc. Shodou okolností to, jak je Radlická nebezpečná, ilustruje přechod prochodce, který je odsud vzdálen, co já vím, 200 metrů, kde v roce 2018 došlo ke smrtelné nehodě nějakého školáka, který tam přecházel. Navíc, když se podíváme sem, tak tady máme dvě velké základní školy. Tam dál máme základní školu Valdorská. Co tady stojíme, tak přes ten přechod už prošlo několik žáků, teď tam jdou další. To je důvod, proč prostě tady billboard v žádném případě nemá být, natožpak letkový. Lidská mysl samozřejmě reaguje na nebezpečí, pozoruje nebezpečí, takže když dojde k nějaké změně obrazu, něčeho prostě, co se náhle pohne, tak je to nebezpečí. A vy pokud nejste blázen, tak se tam prostě podívat musíte. A ta vteřina někdy rozhoduje. Zákon říká, že reklamní poutač nesmí oslňovat řidiče. Jo, to je přímo uvedeno v zákoně. Problém to je ten, že my buď vydáváme ve věci zvláštní užívání nebo ochranného pásma. Máte obec, kde umístí nějakým způsobem reklamní poutač. Ten poutač bude mimo ochranné pásmo, nebude se týkat teda ochranné pásmo, nebude podléhat zvláštnímu užívání pozemní komunikace, což jestli ho mám někde mimo komunikaci v náspu, kde se nejedná o zvláštní užívání, pak samozřejmě my už v tomhletom nejsme dotčený a my do toho nemůžeme zasahovat jako dotčený orgán. My jsme v té věci dokonce podali trestní oznámení a zdá se, že dokonce se s tím bude něco dělat. Já už jsem byl na podání vysvětlení u místně příslušné policie. Jak se k problému staví Městský úřad Praha 5, pod který instalace tohoto poutače spadá? Po nástupu do funkce radního jsme se o to začali zajímat, jelikož toto zařízení bylo trnem v oku už bývalé radnice, bývalého vedení. A následně jsem se domluvil s provozovatelem tohoto billboardu na zrušení LED světel, LED obrazovky a výměnou za stálý papírový klasický motiv, s tím, že se ještě sníží osvětlení. Toto všechno jsem uskutečnil v součinnosti s Vardovskou školou a se školou Tyršovou. To znamená, že je to k veškeré spokojenosti v současné chvíli. Pak bych chtěl ještě dodat, že tohle všechno je vlastně všechno v kompetenci státní správy. Vy jste mi ale teď říkal, že jste se domlouval s tou společností. To znamená, ve chvíli, kdy vy máte nějakou výkonnou moc se rozhodnout a udělat dohodu, tak asi se to netýká státní správy. Asi vy máte nějaký vliv na to, jestli tam to zařízení bude nebo nebude. Je to doporučení. Je to doporučení, aby se zamezilo zdlouhavým procesům, aby jsme zamezili tomu, aby tam 3 roky bylo osvětlený
osvětlený LED billboard s pohyblivým motivem. Existuje jeden právní předpis, je to stavební zákon, v jehož rámci existují v Praze takzvané pražské stavební předpisy, které tu reklamu velmi razantně omezují. Nicméně tu působnost, respektive dozor nad tím, mají jednotlivé městské části skrze své stavební úřady a my tak máme v tomto smyslu velmi omezené možnosti, jak ty konkrétní úřady nějakým způsobem postihovat nebo na ně více dozírat. Zkoušeli jste se při tom vašem jednání s tou soukromou společností bavit o tom, že jelikož tady dochází k tomuhle porušení těchto předpisů, by tam ten billboard vůbec nebyl? Upřímně řečeno, oni si myslejí, že neporušili předpisy, protože měli na to všechny povolení, bylo to prodloužený a stavební úřad, což je státní správa, vydal prodloužení k platnosti toho povolení. To znamená, že ta firma... Které bylo teda zamítnuto při přezkumném řízení magistrátu. Ale ten přezkumné řízení je opět na přezkumném řízení na ministerstvu. Říkám to dobře. Takže je možnost, že ministerstvo řekne, to přezkumné řízení neplatí a bylo povolený billboard, který tam má zůstat další 3 roky v té podobě letkové, v které tam je. A nebo si řekněme, předejdu je a přijmu to riziko, že tam bude pouze papír, nebude tam ta letka s tou vědinou, že tam bude maximálně 2 roky, nebo jak dlouho. Jenom pro mě je právě otázka, zda je možné uzavírat kompromisy ve chvíli, kdy je to stále proti předpisům, proti právním předpisům. To my nevíme teď v současné chvíli. To odvolání běží, může se to vrátit zpátky, že to je proti předpisům, ale může se to vrátit zpátky, že to proti předpisům není a potom nebude mít žádný páky, jak sundat tu letku. To nové povolení, i když není v platnosti v tuto chvíli, bylo vydáno až po tom, co ten billboard to povolení ztratil. To znamená, že zase tady byl nějaký úsek, v tomto případě to byly tuším 2 měsíce, kdy ten billboard byl tady nelegálně. A v ten moment prostě úřad měl zahájit řízení odstranění stavby, bez dalšího ten billboard nechat odstranit. V současné chvíli to považuji za úspěch, že jsme docílili takovéto dohody, což se nikomu nepovedlo za posledních, řeknu, to jsem na to koukal 5 let. A já to položím velmi příkře, tu otázku. Opravdu chceme, aby někdo kolektoval prachy, vydělával na tom, že odvádí řidičskou pozornost, když na druhé straně cena za to jsou dětské životy? Myslím, že ta odpověď je naprosto jednoznačná. A myslím si, že na to máme úřad. Tím úřadem je stavební úřad Prahy 5, který by měl zajistit, aby ten billboard tady nestál.